Když pili druhé preso, spolkla červenou pilulku prý na uklidnění srdce. Musím si dávat pozor na srdce. Musím být ve všem opatrná, ale ten výlet do přírody spolu určitě podniknem, takovou malou radost si snad můžu dopřát, ne? Na chvíli se odmlčela a pak se mu po kamarádsku bez příprav a varování svěřila. Nikdy jsem neměla orgasmus. Self-thinker. And I am not the deep talker. Přísahal, že nemá kondom ani AIDS. Potoužila se očkováním proti klíšťatům. From Ipanema. I am a stranger from the night. Jak to teď už musíte? Je to všechno diktafon, tohle přece nemůžete vynechat, prosím vás. Ne. Tohle to neřeknu, i kdyby mě mučili. Ještě vám naleju. This is not a beauty farm. This is my private heaven. I am your private angel, baby. Baby. Any road you take, I'll follow. Any fruit you pick, I'll swallow. I am not your killer, baby. And this is not a lonely planet. Dala se do nich zima. Tiskli se krok k sobě v radosti a zmatku. Baby, baby, baby. Jsi zapálil cigaretu. Ona se začala přehrabovat v kabelce. Trvalo jí to a taky nabídl ze svých. Nad značkou zdvihla obočí, ale vzala si. Chvíli mlčky kouřily, provoz na magistrále byl středně hustý. Potom se před nimi uvolnil 100-metrový pruh asfaltu a Petr přidal blink. V tu chvíli Edita odklepávala popel z okýnka, náhlý průvaný cigaretu vytrhl a hodil na zadní sedadlo. Ježíši, zastav! Teď nemůžu zastavit. Odepěla si pásko. Nebo se na zadu nedopali. Jestli se spálím! Petr se snažil udržet oči na autech před sebou. A jenom párkrát sklouzl pohledem k vystečenému zadku, napínajícímu černou látku. Potom se zahleděl na svou cigaretu a přiblížil hořící kouř k sukni. A vložil filtr mezi rty a zašlukoval. This is not a screwdriver. I am not your kid.